pořádně toho Kimona, tak, nohu tam dej. Výborně, no, ty nohy jsou. Dobře. Zatlač do ní ještě. Vstávej, Zori, vstávej. Ruku, pod ruku to dej. Vstaň, pěkně vstaň. Dobře, Niko, to je ono. Dobrý. Pojď ještě, znovu se chyť Kimona. Tak, výborně. Ani po ní. Se točí, teď ji otočí. Ruce, skrč nohy, Zorinko, nohy pod sebe. Dobrý. No. Pojď znovu. Tak pojď, šups. Vytáhni si za sebou a přes nohu. Tak. Zatlač zadkem do ní. Zvedni se, Zori, nohy nahoru. Tak dejkej, ale u toho budání. A vem si ji, pěkně, to je ončo. Nikol, dvakrát za sebou tu nohu tam dej takhle. A ještě jednou, no a zatlač. A jdi po ní. To je ončo. A pěkně, toč, utáhni to pěkně. Utáhni to. Pojď na kolena. Pěkně to drž, Zorinko. Pojď se tam. Toď se k ní, a na kolena. Pěkně drž, Zorinko. Drž, to je ono. Dobrý. Tak, no, zvedni se. Děkuji. Pardon. Uklonit.